Strana 6, před druhým cvičením vidím žlutý rámeček. Je zde znázorněno nějaké číslo, které je zde zapsáno. Takže 200 000, 3 10 000, 4 tisíce, takže znázorněné číslo je 234 tisíc. Tady nám přibývají i stovky desítky jednotky, takže 300 tisíce, 2 10 000, 5 tisíců. 300, desítky, jedna jednotka, znázorněné číslo 325 341. Tak a podíváme se do druhého cvičení, přečteme si zadání. Podle vzoru doplňte tabulku. Aha, takže já zde mám číslo a mám ho znázornit. Co na to použijí? Čili na číslo 680 248 použijí 6 100 8 10 000, tisícovky nepoužijí, 2 stovky, 4 desítky, 8 jednotek, 1 korun. Takže 98 786. Tak, 100 000 se použí 9 10 tisíců, 8 tisíců, 7 stovek, 8 desítek, teď jsem tady 6 jednotek. Další 321 957 a teď to odzadu. Od jednotek 7 jednotek, 5 desítek, 9 stovek 1 000 2 10, 3 100 000. No a déčko zkuste udělat sami já chvíličku počkám. Řekněte si to, jak byste to zaplatili. Tak. Použijete 500 tisíců 7. 10 tisíců, 4 tisíce, ještě 4 stovky, 2 10 koruny, 3 1 koruny. Tak, myslím si, že to máme dobře, ale pro jistotu vždycky raději zkontrolujeme. Máme. No tak zase. Máte nějakou hru, kde máte bankovky a mince, udělejte si z toho k tomu ještě kartičky na 10 000 a 100 000 a můžete si znázorňovat, může vám někdo zadávat takhle veliká čísla, vy je můžete znázorňovat.